už někdy třeba dneska budeme reagovat na ty videa, ale prostě musíme to prostě tady na YouTube úplně dolů. A prostě budeme jako reagovat na moje videa. A nezapomeňte, že ještě tomu like, odběr, zvonete. Díky, nepřijdete o další video a se přijdeme na skoro doma, se kdyby se nemá. A budeme teda na to úplně dolů. OK. Tak teda budeme dole. A to budeme komentářovat. Nebo prostě odpovídat ty komentáře, takhle. První Minecraft nová verze. Jdem na to. Tenhle načte. Načíte, kámo, načíte, mám dobrou Wi-Fi. Jo? Ačkej, my se nebudeme potřebovat. Jo, už. Už to na to pracuje. Až se to vám to spustí, tak se vám ozvu. Výborně, koukám, že sám to musím dát ačít na šetlo a jdem na to. Jo, tady jsem si dělal balónky, co jsem mohl ještě jmenout. A nevím, proč jsem měl jako prut, to nevím. Zakrytej dělá torčky, ale jiný. Si myslím, že jsme si že se to zapálí. Proč to zapálí? Vím, že potřebujete na to redstone torč a zapik, nebo křesadlo. A my jdeme teda dál. Děkuji, tady si kráva normálně. Nic, jak teda se necháme teda. Dobrý popisek. Já tady koukám komentáře. Ok, jdem teda dál. Ok. To máme teda za sebou. A jdem teda dál. Úplně teda dál. Jo, nový intro, to už je starý. Super, no. Jo, to musíte napravit, lidi. Že to nechci, aby to takhle bylo furt. Drukem a... A jdem si teda pustit Minecraft třetí, ne, jak udělat bez přihlášení. Serda bez přihlášení. 9 lajků, děkuju. Se mnou. A mám nějaký komentáře. A den dvořa. Na 1.16 a na 1.17 bude to je funkční. Je. Budu hrát chvíli. Dobře, přeskočit. Jo a tady. Teď tam to já přijde. Tady. Se to já načte zase. Metra hodinu na... A teď jdem na ty servery. Díky 58. Teď nevím, jak to přihlásit. Jo, ty se vám to je to je to pak adresa srv.e.brl.s.ne. Jo, teď vám dát adresa na serveru, můžu dát do popisku, jestli budete chtít, tak vám dám do popisku. Vložit, až vám ukážu, tohleto. Broken links, broken, 48 maps, chcete odebrat. Opravdu chcete odebrat tento server, ano, je to přáte, a rychle se to připojíte. Jo. Opravdu chcete odebrat tento server. Tak jdem dál. Tak tady dáme Roblox. Roblox. Vítám vás u dalšího. Vítám vás u dalšího. Jsem trochu věděl, jak ty mám udělat hashtagy. Takže musím se použít to. Jsem se používal. Jo, už vím.
Je, proč jsem se krvěla odkaz na to? To se jmenuje, že to je, tak to je Moon Tycoon. Moon Tycoon, Moon Tycoon, já se zrovna zkusím zahrát teda. Existuje to? O, to ještě fakt jako existuje, počkej, ne. Už to není zamčený. Já se zkusím tam zahrou. Hra je to 5 lidí, kámo. Počkej, servers. Starbox, výborně. Je to málo, jo. Máme minut. 5, ok. Ok, jak udělat NPC Minecraftu. Intro, moje první intro. Full HD video. To není ani Full HD. Měl jak Gucci, to už je neplatný. Bohužel, moje streamy, kdybyste se chtěli podívat. Jo, to dobrý. Ty by se předělali jako do Mojangu na Bedrock, by bylo ještě lepší. Jak si zavolat Discord? Registrovat se, test, to znáte, ne, tohle. Hopsa. Co to načte? A Jungle se dal nový, koukal nový video. Načte sám to. Ok, ty prý ne. Ok, čistíme to znova. Jo, to jsou prostě fotky, jo, ale to je prostě random mixované, jo. Na jedinou bála, píš do komentářů. Jo, ty máme na Halloween intro. Chystám ještě velikonoční dělám, ale to ještě není velikonoční. Jo, tady. Máme to pustím, to jste asi viděli. Zesílíme, co slyšíte? Co se nám to? Asi ne. Jo. Zrovna Discord hraje. Dobře, zpomalíme. To asi víte. Sakra. Prostě Minecraft. Je to prostě klasický Minecraft, ale prostě hraje to jako Minecraft, no. OK. Kolik mám ještě? 7 minut, OK. Jo, ví. Jo, to neví. Zdravím lidi. Já jsem nemá. Dneska vyšel. Dobrý, nevím, co to. Co se to nahrálo? Zničil jsem kalkulačku. To je, jo. Jsem to vlastně vymazal, protože to nefungovalo video. Nebo se to uploadoval. Kde to máme? Co jsem tady hledal? Mořská vlna. Mexická vlna, pardon. Shorty. No tak, načítej. Jaha. Tak počkej, musíme to si refreshnout zase. Jako samozřejmě. My YouTube, jo, už to jede. Jako zajímavá hudba. Já jsem prostě přemýšlel, ještě takovou tam mám dát. Ale to se taky něco povedlo. OK, tak pro tohle video to bude všechno. Nezapomeňte nechat like, odběr, zvoneček. Díky, že přijde toho video a že se přepěhli skoro. Zdravím lidi, já jsem Creeper. Teď to sám ukončím, takže čus lidi.